Dnes to bude hlavně pro lidi, co jsou posedlí fotografií. Myslím, že Jirka Franěk je jedna poloha tady tohodle. Protože jim Brňáci bydlí na Letný, protože jim to tam připomíná Brno. Takže tam přijel normálně 12 policajtů, ty ve těžko oděnců. Jo, tak to je šok, vole, co mu říká pičo. Tak jsem si udělal samozřejmě obava z tyhle a kalovo se dál, že jo, tak jako neřešíš. Tak to seš fotograf. Třeba zrovna v tom skateu potřebuješ fotit se kačky, že? Jsi dobrý prostě, no, to lidi z Brna jsou. A on je ale úplně v háji chudák.